Hráčo, čeká vás po skoro dvouměsíční pauze zápas, pro tebe ještě specifický tím, že to je v Prostějově, kde jsi byl loni kapitán, jak se těšíte? Jo, tak těšíme se, už to bylo dlouhý, skoro dva měsíce jsme jenom trénovali, teď už to je tady konečně, takže dneska byl dobrý trénink, tak zítra začínáme. Cítíte se teda dobře na ledě, v kabině, atmosféra dobrá? Jo, tak jako samozřejmě teď je to dobrý, já si myslím, že jsme dobře natrénovali, ale zápas je jiný, no, tak uvidíme, snad do toho vstoupíme dobře. Máte za sebou, hráčo, testy, které jsou povinné k tomu, abyste mohli jít do zápasu. Jak to testování probíhalo, jak to bylo nepříjemné? Nepříjemný to bylo, protože nějaký šťourání do nosu nebo do krku je nepříjemný, ale bylo to rychlý a prostě musíme to absolvovat, takže splnilo to účel, uvidíme, jak budou výsledky. Prostě ho znáš dobře z tvýho působení, přišel si na Kladno právě z tohohle týmu, tak co čekáš od Prostějova? Byť asi teď je těžký něco předpokládat po té pauze, nikdo neví, jak ty týmy na tom budou. Tak vím, že tam vyměnili trenéra, tak se určitě spoustu věcí změnilo, ale určitě budou silný do ofenzívy a na to my si musíme dávat pozor a jinak si myslím, že to bude prostě zápas jako každý jiný. Pro tebe to bude nějak specifický právě, protože je to tvůj bývalý tým? No, specifický to bude v tom jenom, že to budu chtít vyhrát dvojnásob, takže přece jenom každý chce ukázat svým takovýmu tomu minulýmu zaměstnavateli, že prostě udělal chybu. Ne, to je taková sranda, ale samozřejmě specifický to bude, ale já se na to nebudu nějak zaměřovat, prostě já půjdu do toho zápasu úplně stejně, jako jsem šel do těch osmi předešlých.